Někdy si říkám, jestli mě otec někdy opravdu považoval za svou dceru, nebo jen za investici. Záchrannou síť, kterou mohl využít, když bylo nejhůř. Kdybych věděla, co se stane, pomáhala bych mu i nadále. Možná ne, ale jedno vím jistě, už nikdy nedovolím, aby mě někdo takhle využíval, když jsem vyrůstal. Můj otec Henry Kellavey byl větší než život. Samostatný podnikatel, hrdý majitel firmy Kellavey & Sons Manufacturing. Podnik, který patřil naší rodině už po 3 generace, byla to jeho pýcha a radost, víc než jeho žena, víc než jeho děti, víc než já. V mládí jsem se naučil, že láska v naší rodině není bezpodmínečná. Můj otec věřil v jednu věc, ve výsledky. Buď si své místo zasloužíš, nebo ho nemáš. Můj starší bratr Damien byl zlaté dítě. Od narození byl připravován na to, aby převzal firmu. Já jsem byl záložní plán, ten, který musel být soběstačný, protože podnikání není místo pro emoce. Vzpomínám si, jak mi bylo 10, seděl jsem u stolu a poslouchal otce. Jak Damien bude příštím velkým vůdcem. Vypískla jsem, dychtivá potom, abych se do toho zapojila. A co já, tati, zasmál se a roztržitě mi prohrábl vlasy. Zlatíčko, ty to zvládneš sama. Ženy nepotřebují řídit firmy, vdávají se do nich. Zasmála jsem se spolu s ostatními a předstírala, že mě ta slova neštípou v době, kdy jsem byla dost stará na to, abych mu dokázala, že se mýlí, jsem už o Kellavey & Sons neměla zájem. Vybudoval jsem si vlastní cestu, šel na vysokou školu se stipendiem a vybudoval si kariéru ve finančním poradenství. A zatímco otec můj úspěch sotva uznal, Damien to měl horší. Snažil se dostát očekáváním, ale pravdou bylo, že s penězi zacházel lehkomyslně. A ještě horší to bylo s vedením. Společnost Kellavey & Sons už léta krvácela, ale můj otec to odmítal vidět, dokud nebylo příliš pozdě. Telefonát přišel jednoho chladného prosincového rána. Daisy, musíme si promluvit. Řekl můj otec a jeho hlas zněl naučeně. Žádné zdvořilosti, ne, jak se máš. Prostě rovnou k věci. Přijď večer k nám domů. Když jsem dorazila, otec už seděl u jídelního stolu a před sebou měl rozloženou složku plnou dokumentů. Matka seděla tiše vedle něj a ve tváři se jí rýsovaly vrásky plné obav. Damien tam byl také, točil sklenkou whisky a koleno mu nervózně poskakovalo. Otec simnul prsty a pozoroval mě, společnost má potíže. Nic jsem neřekl. Tušil jsem to už léta. Potřebuji tvou pomoc, pokračoval. Pracuješ ve financích, víte, jak takové věci řešit. Podíval jsem se do papíru a prohlédl si čísla. Dluhy, klesající příjmy, špatně spravované fondy. Bylo to horší, než jsem čekal. Kolik potřebujete? Zeptal jsem se vyrovnaným hlasem. Podíval se mi do očí. 2 miliony, málem jsem se rozesmál. 2 miliony, tati, tolik peněz nemám. Jeho čelist se stáhla. Ale máš konexe, investory, způsoby, jak restrukturalizovat dluhy, aha, takže to bylo ono. Nechtěl jen pomoc. Chtěl, abych tahal za nitky, riskoval svou pověst, riskoval své vlastní finance pro společnost, která nikdy nebyla moje. Pro otce, který mě nikdy skutečně nepodporoval, měla jsem říct ne a odejít. Ale navzdory všemu, nějaká malá část mého já chtěla dokázat svou hodnotu. Ukázat mu, že nejsem v pohodě jen sama za sebe, že jsem nepostradatelná. Tak jsem souhlasila. Během následujícího půl roku jsem se vrhl na opravu Kellavey & Sons. Přizval jsem finanční experty, vyjednával s věřiteli a přesvědčil investory, aby jim dali další šanci. Vložil jsem svůj čas,
své odborné znalosti a prostředky do záchrany společnosti, kterou jsem neměl v rukou. A pomalu se to dařilo. Společnost se stabilizovala a na konci roku už nebyla na pokraji krachu. Pak, 2 týdny před Vánocemi, jsem dostal e-mail od otcova právníka, revidovanou závěť. Zírala jsem na ta slova a žaludek se mi zvedal. Otec přepsal závěť tak, aby všechno, úplně všechno odkázal Damienovi, o mně ani zmínka. Znovu jsem si ji přečetla. Jistě jsem to špatně pochopila. Po tom všem, co jsem udělala, si stejně vybral Damiena. Stále se rozhodl, že mě bude považovat jen za outsidera, ještě téhož večera jsem ho konfrontovala. Vtrhla jsem do jeho pracovny a hodila mu papíry na stůl. Vysvětli mi to. Sotva vzhlédl. Tak by to mělo být. Zaťala jsem pěsti. Zachránila jsem tvou firmu, tati. Dal jsem své jméno v šanc a ty mi říkáš, že na tom nezáleží. Povzdechl si a protřel si spánky. Daisy, budeš v pořádku. Vždycky jsi v pořádku. Ale Damien to potřebuje. On je budoucnost téhle společnosti, prudce jsem vydechla a přikývla sama pro sebe. Dobře, řekla jsem si. Tak ať si to Damien odteď vyřeší sám. A právě tak jsem odešla, přerušil jsem tok peněz, zpřetrhal vazby a poprvé v životě jsem se přestal snažit získat jeho souhlas. O týden později mi zazvonil telefon. Zvedla jsem ho a očekávala nějaké usmíření. Místo toho mě přivítal ostrý, netrpělivý hlas. Kde jsou sakra moje peníze? Žádný pozdrav, žádné poděkování, žádné výčitky. Usmála jsem se trpce a pevně sevřela telefon. Žádný ahoj. Jsem v pohodě, díky za optání. Ticho, pak se vysmál. Nedramatizuj to, Daisy. Máš vůči téhle rodině povinnosti. Cítila jsem, jak se ve mně něco zlomilo. Závazek? Poté, co se mnou celý život jednal, jako bych byla postradatelná. Zhluboka jsem se nadechla, ne, tati, řekl jsem klidně. Já ne. A pak jsem zavěsila, zíral jsem na telefon a srdce mi bušilo v hrudi. Chystal se zavolat zpátky. Chystal se poslat zprávu. Chystal se uvědomit si, co udělal, a omluvit se. Každou chvíli zůstala obrazovka tmavá, ticho se táhlo a vyplňovalo prostor kolem mě jako těžká mlha. Poprvé v životě pro mě otec potřeboval něco, co jsem mu nebyla ochotná dát, a místo aby se omluvil, místo aby se pokusil napravit, co pokazil, reagoval oprávněně. Byla jsem nástroj, ne dcera. A teď, když jsem se odmítla nechat využívat, zuřil. Ze rtů mi unikl pomalý. Hořký smích, nemělo mě to překvapit. A přesto nějaká naivní část mého já doufala, tu noc jsem nespala. Každých pár hodin jsem zvedala telefon a napůl očekávala další hovor. Ale můj otec byl tvrdohlavý. Pokud jsem se nechystala okamžitě ustoupit, počkal by. Nechal mě dusit se ve vlastní vině, než učiní další krok, nehodlala jsem mu na to skočit. Druhý den ráno jsem vešla do své kanceláře. Moje asistentka okamžitě vycítila, že něco není v pořádku. Všechno v pořádku, Daisy? Zeptala se váhavě. Přinutila jsem se k úsměvu. Jo, jen řeším nějaké rodinné záležitosti, přikývla, ale v jejich očích jsem viděla obavy. Vždycky jsem byla ta, která znala odpovědi. Ten, kdo dává do pořádku věci, ten, na koho je spolehnutí. Ale poprvé jsem nic nespravoval. Nechával jsem to hořet, koncem týdne začaly chodit e-maily. Nejdřív byly civilní, od Henryho Calavaje. Předmět, buďme rozumní. Daisy, chápu, že jsi naštvaná. Ale rodina je rodina.
Neobracíme se k sobě zády. Zavolej mi. Smazal jsem to o 2 dny později další od subjektu Henryho Calavaje. Tohle je větší než ty. Jsi krátkozraký. Svou kariéru si vybudoval ve finančnictví. Právě vy byste měl vědět, že Calavay a synové jsou dlouhodobou investicí, pomohl jste ji zachránit. Proč to zahazovat? Damien se snaží zvládnout věci sám. Pojď to napravit, než bude pozdě, Damien s tím bojuje. Samozřejmě, že bojuje. Předvídal jsem to už před lety. A přesto si můj otec stále myslel, že problém jsem já. Tentokrát jsem odpověděla já od Daisy Calavayové. Předmět, Ree, tohle je větší než ty, není mou povinností uklízet Damienův nepořádek. To nikdy nebyla. Zmáčkla jsem odeslat dřív, než jsem se nad tím stačila zamyslet. O týden později se v mé kanceláři objevil otec, byla jsem na schůzce, když moje asistentka váhavě zaklepala na dveře konferenční místnosti. Slečno Calavayová, je tu váš otec. Všechny hlavy v místnosti se ke mně otočily. Zachovala jsem prázdný výraz. Řekněte mu, že nemám čas. Řekl. Že je to naléhavé, samozřejmě, že to řekl. Všechno bylo naléhavé, když šlo o to, co potřeboval. Povzdechla jsem si a vstala. Dej mi 5 minut, když jsem vyšla do čekárny, uviděla jsem ho, jak se prochází u oken. Vypadal jinak, méně upraveně než obvykle, oblek měl stále vyžehlený, ale kravatu měl rozvázanou a jeho vlasy, vždy pečlivě upravené, vypadaly mírně rozcuchaně. Otočil se, když uslyšel, jak mé podpatky klapou o mramorovou podlahu. Daisy, začal a přinutil se k úsměvu. Rád tě vidím, skřížila jsem ruce. Je to tak? Vydechl nosem a zjevně se snažil zachovat trpělivost. Nepřišel jsem se sem hádat. Ne, naklonila jsem hlavu, vtrhneš do mé kanceláře bez ohlášení poté, co jsem ignorovala všechny tvé e-maily, ale nechceš se hádat. Zatnul čelist. Chci si jen promluvit. Povzdechla jsem si. Fajn, tak si promluv, zaváhal, jako by tenhle rozhovor neprobíhal tak. Jak si ho nacvičil. Pak konečně přešel k věci. Společnost je stále v problémech. Investoři začínají být nervózní. Damien je zdrcený. Povytáhl jsem obočí. A podíval se na mě, jako bych mluvila jiným jazykem. A my tě potřebujeme zpátky. My, jako bych toho byla stále součástí, jako bych nebyla vymazána z vůle, odsunuta stranou ve chvíli, kdy moje užitečnost vypršela. Vydal jsem ze sebe udýchaný smích, ne, jeho výraz ZTVRDL. Ne. Přesně tak. Číslo jeho rtů se sevřelo do tenké čárky. Daisy, tady nejde jen o tebe. Pokud se společnost zhroutí, nebudeme to jen my, kdo bude trpět, jsou tu zaměstnanci, rodiny, jejich živobytí závisí na společnosti Calavay a synové. Opravdu budeš takhle sobecká, a je to tady, ten pocit viny. Stejná taktika, kterou používal celý můj život, stejná manipulace, na kterou jsem mu znovu a znovu naletěla. Ale tentokrát to nefungovalo. Střetla jsem se s jeho pohledem. Hlas jsem měla pevný. Už jednou jsem ho zachránila, to byl můj příspěvek. Nic ti nedlužím. Jeho tvář potemněla. Ta společnost byla postavena pro Damiena. Věděl si to, vždycky si to věděl. A přesto se za mnou přibelhal, když Damien selhal, zavrtěla jsem hlavou a na rtech se mi objevil hořký úsměv. Tak to nech na Damienovi. Otočila jsem se na patě a odešla, Daisy, ohlédla jsem se přes rameno. Tenhle rozhovor skončil, tati.
A poprvé v životě jsem to myslela vážně. Očekávala jsem, že další krok přijde rychle. Můj otec nikdy nebral ne jako odpověď a já jsem mu ho dala tím nejtvrdším možným způsobem. Ale dny plynuly. Pak týden. Pak 2. Ticho. Nejdřív jsem si myslel, že to možná konečně pochopil. Možná mě pro jednou vzal za slovo. Měla jsem to vědět lépe, protože když přišel další pohyb, nebyl od něj. Byl od mé matky, odcházela jsem pozdě z práce. Vyčerpání mě tlačilo do spánků, když mi zazvonil telefon. Mami, zaváhala jsem. Než jsem to zvedla. Na rozdíl od mého otce mi volala jen zřídka, vždycky byla tichým pozorovatelem, neutrální stranou, ženou, která nechávala věci, aby se děly, místo aby je vyvolávala. Přejela jsem prstem, abych hovor přijala. Daisy, řekla, její hlas byl tichý, téměř váhavý. Povzdechla jsem si. Ahoj, mami. Máš práci? Právě jsem odešla z kanceláře. Nastala pauza, jako by sbírala odvahu. Můžeme si promluvit. Opřela jsem se o auto a sevřela kliku dveří. Už jsem věděl, kam to směřuje. Pokračuj, roztřeseně vydechla a poprvé po letech mě napadlo, že je možná opravdu nervózní. Jde o tvého otce, řekla, a o Damiena. Samozřejmě, že ano. Bojují spolu, zlatíčko, vím, že jste si s otcem vyměnili názory, ale nejde jen o něj. Společnost visí na vlásku. Tvůj bratr se topí, štípla jsem se do nosu. Mami, já, prosím, Daisy. Hlas se jí zlomil a já stuhla. Moje matka byla vždycky vyrovnaná. Nekřičela. Neplakala. Pokud byl můj otec bouří. Ona byla tichou vodou pod ní a přesto jsem v jejím hlase slyšela tíhu, zoufalství. Na krátký okamžik se mi v žaludku sevřel pocit viny. Než jsem stačil odpovědět, pokračovala. Tvému otci se nedaří dobře. Nejí. Skoro nespí. Já jsem, zaváhala, mám o něj strach. Zavřela jsem oči, klasika. Otec už nezavolal, protože si něco uvědomil. Byl jsem vůči němu imunní, ale moje matka, věděl, že v ní pořád vidím něco dobrého, věděl, že bych se pro ní mohla sklonit, i když bych se pro něj nesklonila. A tak tu byla, hrála roli ustarané manželky, prostřednice, té, která by mohla dát věci do pořádku, kdybych se podvolila. Ale tentokrát jsem to prokoukl, polkla jsem výčitky svědomí a sklidnila hlas. Mami, mám tě ráda, ale tohle neudělám. Prudce se nadechla. Daisy, ne, řekla jsem teď pevněji. Tohle je ten vzorec, že on všechno spálí na popel a ty uklidíš popel. Ty prosíš, uhlazuješ věci a jemu to prochází, znovu a znovu. Ticho. Pokračoval jsem. Odmítám se toho dál účastnit. Jednou jsem tu společnost zachránil, jednou jsem ho zachránil a on se mi odvděčil tím, že mě odstřihl, jako bych na něm nikdy nezáležel. Rozhodl se sám, její hlas zněl sotva šeptem. Daisy, tak jednoduché to není. Je, řekla jsem, pro jednou je. Nastoupila jsem do auta a sevřela volant. Chceš ho zachránit, mami? Tak ať to udělá Damien. Toho si vybral, na toho vsadil všechno. Pomalu vydechla a já věděla, že mi rozumí. Ale pochopení nebylo totéž co přijetí. Jen kvůli tomu nechci přijít o dceru, řekla nakonec, v krku se mi vytvořil knedlík. Nestratíš, slíbil jsem, ale já kvůli tomu taky nestratím sebe. Ukončil jsem hovor dřív, než stačila říct cokoliv dalšího.
Druhý den ráno jsem se probudila s titulkem v novinách Kelavej a synové, podnik třetí generace v ohrožení, jak se rozvíjí rodinný spor. Zamlkal jsem a znovu si přečetl ta slova. Co to sakra je? Posadil jsem se a projížděl článek, anonymní zdroje tvrdili, že vnitřní rodinný konflikt ohrožuje budoucnost společnosti. Že bývalý člen rodiny odešel v kritické době a zanechal společnost a její zaměstnance v chaosu. A i když mě nejmenovali, bylo jasné, o kom mluví, sotva jsem to stačil zpracovat, telefon mi explodoval zprávami. Od starého kamaráda ze studií. Daisy, je ten článek o tobě. Od bývalého klienta, doufám, že jsi v pořádku. Dej mi vědět, kdybys to potřebovala předběhnout, od mé asistentky, chceš, abych začala prověřovat hovory. Stále jsem zírala na telefon, když mi vyskočila zpráva od Damiena. Damiene, měl si prostě pomoct Daisy. Žíly mi zaplavil vztek. Tohle nebyl jen únik zpráv, byl to promyšlený útok. Veřejná pomlouvačná kampaň, která mě měla přimět k ohnutí, můj otec zahrál svou poslední kartu. A v tu chvíli jsem věděl, že prohrál, protože už jsem se nebál. Už jsem nebyla ta malá holčička u jídelního stolu, která se zoufale snaží být viděna, nebyla jsem napravovatelka, záchranná síť. Tichá dcera ve stínu. Byla jsem vyřízená. Napsala jsem Damienovi jedinou odpověď. Řekni tátovi, že jestli mě chce vláčet bahnem, měl by se připravit na následky. Stiskla jsem tlačítko odeslat, očekávala jsem, že následky mé zprávy budou okamžité. Můj otec byl typ člověka, který nesnese, když ho někdo vyzývá, natož aby mu někdo vyhrožoval, ale poprvé v životě jsem se nebála jeho hněvu. Byla jsem na něj připravená, druhý den ráno jsem seděl ve své kanceláři, usrkával kávu a procházel poslední finanční zprávy pro klienta. Zavládl ve mně podivný klid, pak zaklepala moje asistentka. Vypadala váhavě, jako by se rozmýšlela, jestli má vůbec mluvit. Daisy, je tu tvoje matka, stuhla jsem. Moje matka se nikdy neukázala bez ohlášení. Položila jsem kávu a pomalu vydechla, pošli ji dál, o chvíli později vešla dovnitř a vypadala, jako by nespala už několik dní. Pod očima měla tmavé kruhy a v ruce svírala kabelku, jako by to byla jediná věc, která ji držela pohromadě. Mami. Řekla jsem vyrovnaně, tohle je překvapení, nesedla si. Místo toho stála před mým stolem a mnula si ruce. Daisy, začala a pak se zarazila. Hlas se jí zachvěl. Tvůj otec je rozuřený, málem jsem se rozesmála. Kdy není rozuřený, tentokrát je to jiné, trvala na svém. Mluví s právníky. Chce tě žalovat, zamrkala jsem. Žalovat mě? Zopakovala jsem nedůvěřivě. Za co? Za to, že jsem mu nedala své peníze. To je teď nezákonné, polkla. Myslí si, že si uvedl investory v omyl, že si sabotoval firmu tím, že si odešel, vydechl jsem nosem a zavrtěl hlavou. Mami, já jsem nic nesabotoval. Tu společnost jsem zachránil. A když jsem odešel, všechno bylo stabilní. To, že se teď hroutí, to je Damienova vina, to je tátova vina, já vím, zašeptala a v očích se jí zaleskly slzy. Já to vím, zlatíčko, tak proč jsi tady? Nahlas jsem to neřekla. Odpověď jsem už znal. Nebyla tu proto, že by souhlasila s mým otcem. Byla tu proto, že se ho bála, potřebuju, abys to napravil. Prosila. Jestli to dotáhne do konce, mohlo by tě to zničit. I kdybys vyhrál, poškození tvé pověsti, přerušil jsem ji. Už se mě pokusil zničit, řekla jsem chladně a gestem ukázala na svůj telefon, kde byl stále otevřený článek o Kelavej a synové.
už moje jméno vláčel bahnem. A teď, když mu to nevyšlo, chce hrát právní hry. Ne, odpověděla jsem, naklonil jsem se dopředu. Nenechám se šikanovat, mami. Ne od něj. Nikdo, pak se posadila, jako by se jí konečně podlomily nohy. Nevím, co mám dělat, zašeptala, povzdechla jsem si a třela si spánky. Moje matka byla vždycky pasivní, vždycky stála v otcově stínu, vymlouvala se, udržovala mír. Nechtěla jsem být jako ona. Odmítala jsem být jako ona, máš dvě možnosti, mami, řekla jsem jemně. Můžeš ho dál bránit, dál se vrhat mezi něj a realitu. Dál ho nechat, aby po tobě chodil. Nechala jsem to na sebe působit, než jsem pokračovala. Nebo můžeš odejít. Jako jsem to udělala já, po tvářích jí sklouzly slzy. Nevím jak. A to byl mezi námi rozdíl. Došlo mi to. Osvobodil jsem se. A ona, ta to nikdy neudělá, miluju tě, mami. Řekla jsem tiše, ale nenapravím to kvůli němu. Pak se na mě podívala, opravdu se na mě podívala, jako by mě viděla poprvé. Pak vstala, utřela si slzy a beze slova odešla, k žalobě nikdy nedošlo. Byla to prázdná hrozba, přesně jak jsem tušil. Ale můj otec ještě neskončil. O několik dní později jsem dostal upozornění z banky, varování před podvodem. Někdo se pokusil získat přístup k mým účtům, okamžitě jsem zavolal do banky a zrychlil se mi tep, paní Kalavajová. Označili jsme několik pokusů o přístup k vašim účtům z neznámého zařízení, vysvětlil mi zástupce. Prozatím jsme vše zablokovali, ale doporučujeme vám zkontrolovat nastavení zabezpečení. Už jsem věděla, kdo to byl, můj otec, měla jsem zuřit, ale místo toho jsem se cítila vyčerpaná. Neměl nade mnou žádnou moc, a tak se chytal všeho. Co mu přišlo pod ruku, další hodinu jsem strávila změnou všech hesel, nastavením dalších vrstev zabezpečení a zmrazením veškerého přístupu k mým finančním záznamům. A pak jsem pro jistotu napsala Damienovi, tedy sobě. Řekni tátovi, že jestli se ještě někdy pokusí sáhnout na moje peníze, podám na něj žalobu. Trvalo mu celých 30 minut, než odpověděl, Damiene, nevěděla jsem, že to udělá. Posmíval jsem se mu, lháři, ty si to udělal a nechal si ho. Nečekal jsem odpověď a žádnou jsem nedostal. Protože Damien nebyl hlavní mozek, byl jen pěšák, jako vždycky, o týden později mi matka zavolala znovu. Ale tentokrát neprosila, ale panikařila. Daisy zalapala po dechu a třásl se jí hlas. To je tvůj otec, zhroutil se, na okamžik se svět kolem mě zastavil. Sevřela jsem telefon. Cože? Odvezli ho do nemocnice. Jeho srdce, zlomil se jí hlas. Nejsou si jistí, jestli to přežije, polkla jsem, hrdlo se mi sevřelo. Měla jsem něco cítit, bolest, strach, lítost. Ale cítila jsem jen otupělost. Protože i teď, i při tomhle, jsem věděla, na co se ve skutečnosti ptá. Vrať se domů, vrať se, naprav to, vydechla jsem. Informuj mě, řekl jsem. Dejte mi vědět, co říkají lékaři. Vydechla roztřeseně. Přijdeš? Zavřel jsem oči. Ne, mami, ve chvíli, kdy jsem zavěsila, jsem očekávala, že něco ucítím. Vinu, smutek, dokonce i úlevu. Ale nebylo tam nic, jen ticho, po celá léta se nad mým životem vznášel otec, příliš mocná síla, než abych ji mohla ignorovat. Každé mé rozhodnutí, každá oběť, každá probdělá noc strávená napravováním jeho chyb, to všechno jsem dělala proto, abych dokázala, že jsem muž, který ve mně nikdy neviděl nic víc než nástroj. A teď?
Teď ležel na nemocničním lůžku a já se nedokázala přimět k tomu, aby mi na něm záleželo tak, jak jsem si myslela, že by mělo. Nebyla jsem bezcitná. Byla jsem jen prázdná, uplynuly 3 dny. 3 dny zmeškaných hovorů od mé matky. 3 dny SMSek z čísel, která jsem nepoznávala. 3 dny, kdy Damien neříkal vůbec nic. 4. den mi znovu zazvonil telefon. Mami, je stabilizovaný, ale slabý, doktor říkal, že je to varovné znamení. Musí zásadně změnit životní styl. Možná to bude ten budíček, který potřebuje. Zadívala jsem se na displej. Probuzení. Tomu ještě věřila, že se můj otec, muž, který celý život manipuloval, intrikoval a ovládal lidi, najednou změní jen proto, že jeho tělo konečně dohnala karma. Neodpověděla jsem, další zpráva přišla později večer. Mami, ptá se po tobě. Vydechla jsem a protřela si spánky. Samozřejmě, že ano, ne proto, že by se změnil, ne proto, že by ho to mrzelo, ale proto, že něco potřeboval, odepsala jsem jedinou odpověď, kterou jsem mohla dát. Ne, nečekala jsem odpověď. Ale po dlouhé odmlce se objevily bubliny pro psaní. Mami, já ti rozumím. Jen o tom přemýšlej, Daisy. Já bych to neudělala, o týden později jsem viděla zprávy. Společnost Callaway & Sons se hroutila. Tentokrát doopravdy. Článek vykresloval jasný obrázek. Impérium na volném pádu, investoři se stahovali, zaměstnanci byli propouštěni, dluhy se hromadily, Damien selhal a můj otec byl příliš slabý na to, aby to napravil. Čekala jsem, že Damien zavolá, že mě bude prosit, že se mě naposledy pokusí přitáhnout zpátky, ale jediná zpráva, kterou jsem od něj dostala, byla krátká, hořká SMSka. Damiene, máš, co jsi chtěl? Dlouho jsem na ní zírala, než jsem odepsala. Já ne, Damiene, dostal jsem, co jsem si zasloužil. A poprvé v životě jsem to myslela vážně. Ráno po Damienově SMSce jsem se probudila s pocitem, který jsem už dlouho necítila. Klid, neúlevu, nevítězství, jen klid. Poprvé nebylo třeba hasit žádný požár, žádné naléhavé telefonáty, žádné manipulativní prosby, žádné hrozby, které by se nade mnou vznášely. Callaway a synové se potápěli, ale to nebyl můj problém. Můj otec se zotavoval, ale já se toho nemusel účastnit, Damien se vypořádával s troskami. Ale necítila jsem povinnost po něm uklízet. Pro jednou byl můj život jen můj, o týden později mi matka zavolala znovu. Zvažovala jsem, jestli to mám ignorovat, ale neudělala jsem to. Mami, odpověděla jsem a zachovala neutrální hlas. Zaváhala. Tvůj otec je doma. Nic jsem neřekla. Je jiný, dodala rychle, tiší, od té doby, co se vrátil z nemocnice, toho moc nenamluvil. Pořád jsem nic neřekl. Myslím, že tě chce vidět, řekla. Hlas nejistý, ale on se nezeptá. Pomalu jsem vydechl a ty chceš vědět, jestli to udělám. Ticho, pak tiše řekla, chtěla bych. Vrátila bych se do toho domu, sedla bych si před muže, který mě vymazal ze svého odkazu, který ve mně viděl jen majetek, který je třeba využít a odhodit. Dala bych mu poslední šanci. Zavřela jsem oči a pak jsem se definitivně rozhodla. Ne, mami, to neudělám. Na druhém konci se ozval roztřesený dech. Myslela jsem, že to řekneš. Polkla jsem. Zůstaneš? Neodpověděla hned, pak, těsně nad šepotem, přiznala, nevím. Jak odejít? Přitiskl jsem si prsty na spánek. Pak je to tvoje volba, řekl jsem jí,
Stejně jako jsem se rozhodl já, slyšel jsem, jak se prudce nadechla, jako by chtěla říct něco dalšího, ale neřekla. Jen zašeptala, miluju tě, Daisy. A já jí poprvé po dlouhé době uvěřil. Taky tě mám ráda, mami, řekla jsem, pak jsem zavěsila a to bylo naposledy, co jsem s ní mluvila. O měsíc později jsem stála před svým novým domovem. Místo bez historie, bez bolestných vzpomínek, bez duchů dětství stráveného žebráním o kousky náklonnosti. Byl malý, ale můj, když jsem na verandě usrkávala kávu, zazvonil mi telefon s neznámým číslem. Neodpověděla jsem. Nepotřebovala jsem to. Ať už to byl kdokoliv, moje matka, můj otec, Damien, jeden z jejich pomahačů, už nebyli součástí mého života. Přestřihla jsem pupeční šňůru a už se k ní nikdy nevrátím. S posledním pohledem na telefon jsem stiskla blok. A pak jsem se pro sebe usmála a vrátila se dovnitř. Vyhrála jsem, ale ne tak, jak si oni mysleli, že se vyhrává. Tedy pomocí peněz, moci a kontroly, ale jediným způsobem, na kterém skutečně záleželo, měl jsem svobodu a nic, ani otcovo impérium, ani očekávání mé rodiny, ani tíha minulosti, mi ji už nikdy nemohlo vzít.